vítám. Já vás tady vítám na dnešním prvním závodě Krušnohorského poháru. Tenhle tu stojí Vladě Krejčí. Kdo mě nezná z pár závodů, tak já jsem Jiří Fiala, budu vám moderovat letošní sezónu. Když budete chtít něco, tak se mnou přijďte. Jinak postupně si vás během sezóny obejdu, budu s vámi dělat interview nějaký. Chci vědět zajímavosti o vašich autech, protože vím, že se na to vyřádíte přes zimu. To prostě jste šikovní, zruční, takže rádi bychom to představili divákům a tak. Takže ještě jednou vás tady vítám, předávám slovo Vladimíru Krejčímu a začíná rozprava. Celkem důkladně sledovali a letos začínáme tady v Sosnové na okruhu. Proč tomu tak je? Je to hlavně rozježdění, protože byla dlouhá zima a dělal se hodně úprav na autech, tak tady to je ideální okruh, je to bezpečný, takže se svezou, si auto otestujou a pak začneme přijít do kopce. Super. A co máme nového? Nějaké plány? Trošku zlepšit ještě jakoby organizačně a hodně medializace, což vidíme, jak to všechno klapne. Super, děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Nejrychlejší čas. Koupili jsme, že máš svou kamaráda známého herce Karla Zídu. Jak vycházíte s Karlem jako parťáci na autě? Nervalky ve vám píše, takhle jsem koukal, že tady bude fandu, tak jestli se na to jak třeba, že bych to chtěl říct, že netáhli jste se vovolat teda tu volový kýzát. A netáhali, no, pak je to popravit celé, jo. Je to můj konce, můj konce. A co si to auto po té sezóně, potom po té zimě dlouhý, dobrý, všechno? To se dět poprvé. Takže novinka pro tebe premiéra tady na Sosnoví. Jasně, no. Dobře, tak se uvidíme s tebou na závodě, děkuju za rozhovor. Díky. Chceme poděkovat našim partnerům akce, jako je hlavní partner akce tady Chodovar, Metalvin a také Rally Monar, který zajišťuje oblečení pro pořadatele a organizátory této akce a dále také máme tady Optik do Dumy. Dnes má akci o soutěž o polarizační dýmě. Přijďte si za soutěží do stánku.
vás pozvat na další závod, kdy se uskuteční 22.4. a to v Hradišti u Kadaně, takže nezapomeňte všichni přijít, dobrou atmosféru a hlavně pěkný počasí přeju vám všem.